S novým rokem jsme zvyklí dělat záměry a přání. Nejenom závazky a přísliby, ale podívat se na to, co si v životě chceme splnit. Napadlo tě, jak významné může být, když tyto záměry a přání děláme nejenom pro sebe, ale třeba i pro vztah, ve kterém jsme, a nebo pro rodinu, kterou jsme. Protože tak, jako se můžeme podívat na své osobní přání a své osobní záměry, a je to důležité, bývá pro vztahy partnerské, nebo třeba i pracovní, nebo rodinné, důležité podívat se i na ty společné záměry a cíle. Na úrovni partnerství je to velmi, velmi důležité, abychom toto znovu a znovu dělali a průběžně se k tomu vraceli. Abychom se ujistili, že plujeme na stejné lodi. Abychom věděli, kam směřujeme a o co usilujeme. A ve vztahu i v rodinách, stejně jako ve firmách, bývá důležité vědět, jaké jsou naše hodnoty a jaké jsou naše cíle, naše záměry a naše přání. Kam vlastně směřujeme? V tomhle, když máme jasno, tak se nám mnohem lépe zvládají výzvy každodenního dne, protože víme, kam směřujeme. A tak tě chci pozvat, aby si, pokud jsi ve vztahu, tak si sedněte s partnerem či s partnerkou a sepište si nejprve každý to svoje vlastní přání, svoje vlastní záměry, svoje vlastní cíle a své vlastní hodnoty, co je pro vás v životě důležité. A potom, když to máte každý za sebe, tak můžete hledat tady společné, kde je nějaký průnik, kde se vaše hodnoty shodují a kde se vaše záměry a cíle shodují. A jak je vlastně najít, jak najít a identifikovat ty nejdůležitější? Jsou to takové, u kterých, když se na ně zaměříte, když se o nich bavíte, vám nejvíc stoupá energie, objevuje se nejvíc radosti, objevuje se nejvíc nadšení. A tam potom můžete společně v rozhovoru tvořit dál. Tedy přijdete každý s nějakým základem, který přinese on i ona, ale pak si dál povídáte, brainstormujete, sbíráte další nápady, přinášíte své myšlenky a díky tomu se rozběhne krásný proces, kdy vy následujete svou radost a nadšení. Doporučuji, abyste se tolik nezabývali tím, kde shoda nepanuje. Například jeden z partnerů by chtěl žít v Austrálii, zatímco druhý na Moravě. A tak bych tomu nevěnovala v tuto chvíli velkou pozornost, protože pravděpodobně byste narážili a byli byste rozčarovaní, že máte tak zásadní kolizi, nebo jeden chce dítě, druhý nechce dítě. Pochopitelně, tato témata jsou důležitá a je důležité se jim věnovat. Ale ne pro chvíli tvoření záměrů a přání. Začněte tedy tam, kde panuje shoda a kde máte oba dva radost z určitého přání, záměru a nebo hodnoty, kterou jste si navzájem pojmenovali. A radujete se z toho a souzníte s tím oba dva. Podobně to můžete udělat i jako rodina se svými dětmi. Ať jsou ty děti menší a nebo větší, můžete tento proces projít společně a zaměřit se opět na to, co pro vás jako rodinu je důležité, významné a co všichni chcete podporovat. A tento výstup ve formě záměrů, přání a hodnot je velmi užitečné si napsat. Můžete to napsat krásným písmem na nějaký papír, nebo to můžete vyhotovit na počítači, upravit to nějak hezky graficky, aby pro vás vznikl vizuální obraz vašich záměrů, přání a hodnot. Můžete k tomu doplnit i obrázky.
A ať už je to rukou psané či kreslené, nebo na počítači graficky hezky zpracované, vytvořte si obraz, který vás bude těšit, na který se rádi budete dívat a který pro vás bude připomínkou toho nejdůležitějšího. Tvoření a pravidelná revize našich záměrů, hodnot a přání, ať už kolektivně, vztahově a nebo individuálně, je, jak já osobně vnímám, pro náš život velmi, velmi důležitá věc. Protože právě toto rozhoduje, zda jsme ve svém životě tvůrce, který udává směr, a nebo se jen tak vezeme na okolnostech našeho života, které někdy můžou být příznivé a někdy můžou být nepříznivé. My se pak můžeme dostávat někdy i do role oběti, protože jenom následujeme to, co po nás chtějí ostatní. Proto je velmi významné se čas od času zastavit a podívat se, kam jdu, a nebo kam jdeme, jako partneři, jako rodina, a udělat si v tom jasno. Protože tím opět udáme směr té naší pomyslné lodi, té naší pomyslné plavbě životem. Pokud si v tomto ohledu chceš jít ještě dál a dát tomu skutečně pozornost, energie a vytěžit tento proces na maximum, zvu tě ze srdce do svého kurzu Jak žít své sny, který je v online podobě a já tě v něm provádím jednotlivými kroky, které jsou zásadní pro nalezení a naplnění svých záměrů a přání. Pomáhám ti díky tomu, že ti poskytuju nástroje pro revizi svého života, meditace pro hlubší naladění se na sebe a přání svého srdce a své duše. A pak tě provádím opět meditacemi a současně i praktickými kroky, které ti pomáhají vytvořit si prožitek, který tě vede ke tvé vysněné realitě. Já se záměry a přáními pracuji vědomě už víc než 20 let. Je to i velmi silný nástroj, díky kterému vznikla i má profese, to, co dělám, to, jak žiju, to, kde žiju. A ze srdce zvu každého, aby se tomu zastavení, kde jsem a kam směřuji, znovu a znovu ve svém životě věnoval a nebo věnovala. Pokud chceš poznat metody a kroky, které využívám sama pro sebe a které už víc než 20 let i předávám ostatním, zvu tě ze srdce do kurzu Jak žít své sny, který právě teď otevírám v provázené podobě. Díky tomu můžeš využít i mou podporu a současně získáváš přístup k obsahu, který pro tebe bude užitečný i v jakékoliv pozdější fázi tvého života, a to, co se v kurzu naučíš, už můžeš pro sebe využívat na věky věku.